Hezké ráno, orlováci, já vás zdravím. Právě se vracím z Hradu, z městského úřadu, kde jsme spolu s kolegy, s Michalem Kozákem a panem Sekerou probírali možnost realizace vůbec prvního Movember běhu Orlovou. Jedná se o charitativní běh, kterým chci podpořit nadaci Muži proti rakovině a samozřejmě i prevenci a osvětu proti této zákeřné nemoci, která ročně postihuje stovky pacientů. Běh by se měl konat v listopadu, předpokládaný termín, zatím předpokládaný, by měl být v sobotu 12. listopadu, ale to se samozřejmě ještě může změnit, takže určitě dáme dopředu vědět. Zatím je to v takových úvahách, zatím o tom vedeme debaty, jak to zorganizovat, aby to bylo pokud možno co nejlepší. Takže vy už si ale můžete do kalendáře poznačit měsíc listopad, 12. listopadu, anebo příští týden, ten další týden, a udělat si volno, pokud chcete podpořit dobrou věc, konkrétně letošní první Movember běh Orlovou. Tak jo, to bylo asi tak všechno, více prozrazovat nebudu. Je to zatím v rámci realizačního týmu, který se dneska poprvé sešel, a uvidíme, jestli se nám podaří zrealizovat tuhletu výjimečnou akci na podporu všech, kteří trpí touto zákeřnou nemocí. A když už s vámi takhle mluvím, tak bych vás velmi rád pozval na sobotní akci, která se uskuteční 17. Bude to první podzimní akce Uklidíme Orlovou. V tuto chvíli máme registrovaných 32 dobrovolníků. Konkrétně děkuju za podporu Českého červeného kříže, místní organizace Orlová, Dětský parlament Orlová, florbalistům poděkuju, FBK Orlová, a také samozřejmě děkuju Českému rybářskému svazu místní organizace Orlová, která se také letos té podzimní akce účastní. Takže sobota 17. začínáme dopoledne. Já pevně věřím, že nebude pršet, že se to počasí umoudří a že kdyby pršelo, tak alespoň nějakých těch pár kapek, což nám asi moc vadit nebude. Kdyby náhodou opravdu lilo, tak se akce pravděpodobně asi přesune na nějaký jiný termín. Takže držme si palce a budu se těšit v sobotu 17. tady na náměstí. Rozdáme si pracovní rukavice, pomůcky a půjdeme uklidit nějaký ten nepořádek v našem městě, ať je tady fajn. Tak jo, to bylo všechno, co jsem vám chtěl říci, takže doufám, že se těšíte tak jako já. Můžete mi napsat do komentářů, co si o této akci myslíte. První letošní Movember běh Orlovou na podporu nadace Muži proti rakovině. Tak zatím mějte se pěkně. Ahoj.